naháli. Já jsem si pro vás připravila takové fyzioterapeutické okénko. Je to pár cviků, dva cviky hodně fyzioterapeutický a dva jsou takový spíš jako jogový, ale ono to je stejně prostě úplně jedno, protože to je víceméně rozpodobný. Je to oblast, která vás trápí hodně často, je to oblast křížové kosti a SI skloubení, což je skloubení pánve a křížové kosti. Takže jsou to cvičení, které můžete dělat sami doma, nepotřebujete k tomu zrovna někoho dalšího ani nějak extra moc pomůcek, jenom mě ten maličko nějaký bločky, ale to se dá nahledat klidně knížkou nebo čímkoliv, co prostě doma, co prostě doma najdete. No. Tak jo, takže pojď se položit Pavlík na bříško. Tak, tohle cviku, já říkám pracovně žabák, protože mi to prostě dost jako připomíná žabáka. Tak, pojď si Pavlík teďka pokrčit pravou nohu v koleni. Výborně. A teďka jenom tím kolenem, jako kdyby si kreslila takový oblouček, chceš si to pravý koleno přitáhnout co nejvíc a nejblíž k pravému rameni. Klidně si i tou pravou rukou pomoct a to koleno se přitáhni, co to půjde. Tak v té krajní pozici zkus úplně povolit, zadek, záda, nohu, úplně celého člověka. A zároveň to koleno ještě by chtělo jít malinko víc do strany, aby se opravdu cítila, jak se tady trošku povolejí. Povolejí ty svaly v oblasti tý křížové kosti a v oblasti toho SI skloubení. A klidně pár nádechů do místa, kde cítíš třeba nějaký pnutí nebo jakýkoliv nějaký i třeba nepříjemný pocit, tak zkus se do těch míst nadechovat. Stačí 2-3 nádechy, dokud aspoň nebudete cítit, že to trošičku povoluje. Tak a úplně stejnou cestou zpátky, takže nejdřív zase to koleno šoupe zpátky vedle té levé nohy, ale je pořád pokrčen. Pořád. Aby tam nebyla taková páka na tu bederní páteř. A potom teprve tu nohu natáhnete. Jo, to samé můžete samozřejmě na druhou stranu. Tak, teď si Pavlí, pojď kleknout na všechny čtyři. Takže to už je stejně prostě pozice kočky. Jak vám říkám, jo, je prostě ve všem. Tak, pod levou nohu ti dám také dvě kostičky, nebo prostě něco, co doma najdete. Tak, a pojď teďka do stejné úrovně přidat i tu pravou. Výborně. Tak, my teďka vlastně jenom chceme rozpohybovat tady tu část, takže levá polovina pánve je vlastně pevná a jenom takovým jakoby repetitivním pohybem vždycky necháte tu pravou půlku spadnout kousek níž a zase vrátit zpátky. Jo, jediný, co se hejbe, je vlastně oblast tak nějak bederní páteře a tý pánve ruce stojí, hrudník stojí. Tak, a opravdu ten pohyb by se tam měli cítit. I v břiše. Všude. Skvělý. Zase párkrát, jak vám to bude příjemný. Tak, pojď zpátky, vezmu ručky. Tak, potom velice oblíbená poloha z jógy, jmenuje se holub. Takže teď si pojď Pavlí vytáhnout pravé koleno, pravé dlaní, výborně. Tak, můžete se takhle zapřít o tu levou špičku a vlastně trošku si odkročit dál, abyste cítili aspoň trošku, jak se ta levá půlka přísel trošičku jakoby natáhne. Úhel toho kolene je víceméně na vás. Jde o to, abyste tam úplně prostě neseděli jižima na té patě, ale aby ta pata aspoň plus minus směřovala někam k levému příslu. Samozřejmě, čím větší ten úhel bude, tím větší bude i to protažení, ale zase s citem. Teďka byste mohli cítit relativně příjemné pnutí někde v oblasti, tady jakoby výjíždí, a těch hýždivých svalů. A když to půjde, tak klidně zůstanete jenom v této poloze, ale je důležité mít opravdu srovnanou tu pánev, aby vám to nepadalo takhle k zemi, ale jste pořád nahoře. A když to půjde, tak klidně můžete snížit oporu o předloktí, a když to jako jo, bude úplně skvělý, tak se klidně můžete úplně položit a chvíli tam vydržet. Zase kde to táhne, tam se nadechuju a čekám na tu chvíli, kdy už to povolí, nebude to taková tragédie, protože ono to opravdu docela jako táhne. Takže jestli to bude minuta, dvě, je úplně jedno. Tak, pak zase zpátky stoupáte na předloktí, na dlaně. Tak, výborně, tak zase zapři levou špičku a vrátíme zpátky na všechny čtyři. Tak a ještě poslední cvik, pojď se posadit. Skvělý.
Tak klidně se těma rukama zapřete někde za tělem, ať už prsty směřují dopředu nebo dozadu, je to celkem jedno, ale co je důležité, abyste neměli zavřený ty ramena, jo, abyste neměli takhle, nekoukali dopředu, ale pořád se ten hrudník otvírá. A jenom se pravý kotník opře o levé koleno. Tak, ale pořád se snažím udržet rovný záda, hrudník jde dopředu. Tak. A tohle to pro někoho bude zase stačit. Ono to nevypadá nějak závratně, ale určitě to baví, viď? Docela intenzivní. A když to budete chtít ještě intenzivně, tak můžete klidně tu levý chodidlo přitáhnout kousek blíž. Zase čekám na to, až to maličko roztaje. Na signál. Takže tohle to zvládnete všichni doma. Myslím si, že to je docela takový příjemný a nedá se na tom zase toho tolik jako by co zkazit, ale samozřejmě, kdyby se vám to nějak nedařilo z těch bolestí zbavit, nedařilo se vám tam povolit celou tu oblast, tak se na vás budu těšit, klidně můžete přijít. Takže já děkuju. Jo, a vy se mějte hezky. Tak ahoj.